Nazdar sousedí, tady je Vaj soused a vidíte u třetího videa z Bety do Division. Já jsem se rozhodl, že se do toho pustím ještě jednou, protože jsem konečně trošku pochytil základy té Dark Zone, takže vám to konečně budu moct trošku osvětlit a ukázat vlastně, o co tam jde a tak nějak to víc přiblížit než v tom posledním videu, kde jsem fakt nevěděl, co se mám dělat. Takže jednoduše. Dark Zone. Jde o to, že máte možnost pozbírat vybavení, který nemáte šanci získat v klasické prostě player versus engine zóně. Ale je to vykoupený tím, že tady samozřejmě o tu výbavu bojujete s ostatními hráči, protože co je nejdůležitější je, tak prostě procházet tu oblastí, hledat bedny s vybavením a tak podobně. A jakmile budete mít pocit, že máte dost, že jste si už nabral hodně zkušeností, že jste nabral hodně předmětů, který odsud potřebujete vyzvednout, tak si musíte zavolat Ivek, nevím jak je to říkám, protože to znám z army, ale musíte si přivolat prostě na nějaký z těchto dvou pozic Extraction Area 1, Extraction Area 2, Extraction Area 3, tak na jednu z těchto tří pozic si musíte zavolat vrtulník, který za minutu a půl přiletí. Jenže během té minuty a půl se zobrazí i všem, ta minuta a půl se zobrazí i všem ostatním hráčům. Takže ti ostatní hráči se můžou pokusit přiběhnout na tu extraction zone a použít ten můj vrtulník vyzvednutí si taky svýho zboží nebo svýho vybavení. Nebo ta druhá varianta, která je častější, je, že toho využijou ti hráči, kterým nejde o to hrát to férově a hrát to jako za záchranu lidstva, ale jsou tu hráči, kteří se rozhodnou vám prostě veškerý to zboží, který jste si tak prasně sehnali, prostě sebrat a zabít vás a tím sebrat to vaše vybavení a použít ten extraction oni. Takže tady vidíte, jak to funguje. Je tu akorát jedna věc, která mě prostě mate. To je zrovna tady tohle. Když se tady objeví tady ten kroužek s tím baťohem, tak to prostě nejde vzít a nevím proč. Vidíte tady na mým báglu, že mám 6 věcí v inventáři, jo, to je jako to mě jako napíše, kolik mám věcí v inventáři, nebo co. A vidíte, že můžu sebrat až 6 těch virem poskvrněných předmětů. Ježiši. Ty vole, jsem si vůbec nevšiml. No, tak to bylo pěkný teda. Já prostě nejsem schopný zabít ani level 5, a to je prostě level 5. Jo. No nic. Já jsem vůbec neviděl toho borce. To bylo obyčejný NPCčko ještě navíc, chápete? Takže jdeme na to znovu. Ta M4, co mám, je totiž strašně, strašně, strašně slabá. Takže tentokrát to vezmu tady druhou stranou. Podívám se, kde jsem to vylez. Jo. Jo, půjdu tady rovně. Budu tudy rovně, budu vybírat ty boční uličky a uvidíme, na co narazím. No, u čeho jsem skončil, jo. Takže pobíráte tady ty předměty, snažíte se vyhýbat většinou lidským kontaktům, protože ty povětšinou znamenají buď smrt, nebo že se prostě minete a vůbec ani si sami sebe nevšimnete, třeba jak já jsem si teď nevšiml toho borce. Takže já jsem na levelu 5 Dark Zone, takže už můžu vybírat i nějaký bedny, který jsem doteď nemohl, protože... Jo, vidíte, tady zrovna teďka nám svítí Extraction Arriving in 20 vteřin, takže... My tady můžeme zjistit, kde to je podle mapy. A na tomhle místě se teďka budou scházet ti hráči, kteří si chcou nechat to zboží vyzvednout pryč a zároveň se tam budou slízat ti hráči, kteří je chcou zabít a pobrat to jejich zboží. Takže ten už letí. Ale tady něco bylo. To vynechal, kecám a nekoukám se. A největší výhodu tady mají ti, kteří... Tak co je do hajzlu? Největší výhodu tady mají ti, kteří hrajou ve skupině 4 lidí, protože skupina 4 lidí si většinou poradí vlastně s kýmkoliv, kdo by koho chcou obrat, tak prostě oberou. A já jako tady Lone Wolf prostě, který... Tady chodí na vlastní pěs, moc šancí nemám, protože ono není tak těžký něco v té oblasti najít, ale horší je to dostat potom pryč. Většinou musíte se tam prostě dostat ve chvíli, kdy tam je víc ostatních lidí, který chcou prostě jenom to svoje zboží odsaď dostat pryč. Ale když to přivolám já samotnej a jsem tam sám, tak většinou mám celkem problém. Zas nic do hajzlu, co to je?
tak mám většinou problém tam přežít, protože tam přilítnou najednou všichni. Tak vypadá to, že já prostě tady nic vzít nemůžu a nevím proč. Jo, takže do téhle zóny to je hard. Nevadí, jdeme do zóny hard. Nejsme žádný máčky. Vrhneme se rovnou do Contaminated Zone. Musím na druhou stranu říct, že se mi fakt začíná líbit ta grafika a ta stylizace, protože fakt to působí hlavně v tu noc, když jsou tady ty ohořelý zasněžený auta, tak to působí fakt tísnivou atmosférou. A myslím, že pokud si to vychytají a nebude to jenom tady o tomhle, protože tohle člověka nemůže bavit dlouho, jenom tady běhat prostě po furt stejné mapě a sbírat vybavení, když je ta mapa není úplně obrovská a hlavně to prostředí je úplně stejný všude, jako nepřijde mi, že by to bylo nějak super zábavný, protože prostě tady jenom běháte a čekáte vlastně na to, až najdete nějaký vybavení, který potom budete moct odnést. Větší náboj to bude mít určitě ve víc hráčích, když budete hrát v týmu prostě ve 4 lidech nebo aspoň ve 3 a budete se vzájemně krýt a budete přepadat ty ostatní hráče a brát jim jejich vybavení. Tak jo, to bude určitě povedenější. Ale takhle mi to přijde zatím obsahově celkem slabý. Samozřejmě je to beta, že jo. To je jenom benchmark pro vývojáře, aby si zjistili, jak jim to šlape a mohli s tím ještě něco provést do vydání. Hele, tady něco máme. Prosím, ať tam něco je. Division Tech. Dobře. A tady ještě byla jedna. Super. Prosím, ať tam něco je. Nic, zase. Zase prázdný bagel, sakra, co to je? Ono to nějak blbne. Zase Division Tech. Jo, tady jsem teď byl, že jo. A další Division Tech. Nevím, k čemu je dobrý. Zřejmě k vylepšování potom nějakých budov a tak dále, ale to jsem ještě neměl možnost si vyzkoušet. Hele, hráč. Že bychom zkusil někoho obrat. Level 7. Jo. Já musím zjistit, čím se mluví. Key mapping. Push to talk C-čkem. Hey buddy. Can you hear me? Sakra, mě najednou nejde chodit dopředu, já jsem si tam něco přenastavil. Do hajzlu, co to je? Aha, super. Do hajzlu, proč mě to přenastavuje furt tady to? Do prdele. Jo, to musím takhle vodit po jednom jak idiot, jo, mě chceš říct. No dobře, no. Can you hear me? Nevím, tak asi ne. Zkusím na to ještě nějak přijít, jak se to nastavuje tady. Can you hear me, man? Nevím, čověče. A nic, tak jdem spolu.
A jo, invite. Tak moment. Jak se to dělá? Dobře, to jsem zrovna ještě nedělal. A vypadá to, že já tady nemůžu absolutně nic sebrat. Prostě to nejde. Pan Grizzly mě zmizel, takže už jsem zase úplně sám. Hi buddy. A fakt nevím, jestli mě slyší, protože nevím, jestli jde mluvit, takže kašlem na to, jdeme hledat dál. Pak vám ještě nakonec to videa budu chtít ukázat tu extraction vlastně, kde uvidíte konečně, jak to funguje. Doufám, že do té doby nic nenajdu, protože to prostě to nějak nefunguje. Měl by mě padnout nějaký předmět, ale nic mi tady nevypadává. Nevím, možná to je nějaká vlastnost, že... Dobře. Nemůžeme odejít z beta arény. Takže jdeme dál. Zároveň ale nemůžu pobrat nic. Nic jiného prostě mě vzít nejde, takže... Whatever. Jdeme se. Kam to vede? Jdeme nahoru. Jo, safe room, chápu. Tak pojď hledat dál, kámo. Tady něco máme. Tak snad nám to je, než se k tomu dostaneme. Kde to je? To budu muset obejít někde z druhé strany asi. Nějakou boční uličkou. Jo, tady to bude. Jasně. Tak pojď pro to, kámo. Hop. Gimme that. Kde to bylo? Tady něco máme. Tady máme spoustu věcí. Kterých ale nic nepadne, že jo? No, samozřejmě. Ty vole, proč? Tolik baťou jsem ještě nenašel celou hru a nic z nich nepadá. Nevím, nerozumím tomu. Posledně jsem tady sebral nějakou čepici, nějakou policejní M4, cosi, kdesi. Víte co? Je to blízko, je to blízko. Zkusím tam doběhnout. Dřív než se to... Jedem. Myslím, že ten hráč má úplně stejný plán jako já. Parkour hardcore. Že vzhůru do extraction zone, abyste viděli, já to ale asi nestihnu. 35 vteřin. To nedá. Nic, prostě nepadá nic. Tak nevím. 20 vteřin, pojď, mákni ty vole, mákni. Jak je to daleko ode mě? 20 metrů. Zaber. Jo, ty tam nahoře. A jo, tak tím já se asi nebudu zabývat, protože to bych tady chtěl. Agent, I am inbound on your position. To někdo vybral před chvílou. Starting cargo extraction. Takže já nemám stejně co odnes, takže tam ani nepolezu. Ale zkusil bych se dostat někde do podzemí, protože tady jsou vstupy do podzemí, kde by snad mohl nějaký loot být, ale nevím, kde je teda najdu, protože... Tak jdem tady pro tady to Contaminated Zone Gear. Třeba v tom konečně něco bude. A jestli tam někdo u toho bude se plazit, tak ho prostě rozstřílíme sračku. Tak co? Může to odevřít? Nemůžu, už to někdo vybral. Tak ještě zkusit najít ty fory do podzemí. No a vlastně o tomhle je celá ta beta. Prostě tady běháte a lootujete baťohy a snažíte se prostě získat nějaký zboží. Nějaký
nějaký pár věcí, které budete... A ah, tady Underground Entrance, tak jdeme na to. Který pak budete moc používat, protože věci z Dark Zone jsou jednoduše lepší než věci z Player vs. Engine Zony. Což je pochopitelný, protože samozřejmě... Musí to riziko být něčím vyplacený a kompenzovaný, takže... Já to tady prošmejdím, jestli tady něco nenajdu. Aspoň tady, když už nikde jinde. Tady už někdo byl, dobře, chápu. Nevím, po jaký době se ty věci respawnujou na ty původní místa. Protože jsem tady zatím vůbec nic nenašel. Aspoň už můžu používat ten Eiko, který ale je tak pomalu se do něj zaměřuje. Že než s tím stihnu střílet, tak jsem rozstřílený na sračku, takže... Úplně jsem to ještě nevyužil. Krysy. Vypadá to, že tady je zóna, kde ukládali ty mrtvoly. Vypadá to rozdrsně. Dá se vlézt do vlaku někudy? Asi ne. Hop. Tady prostě nic není v tom podzemí. Ty podzemce v metru. Kromě spousty mrtvol a vypadá to, že tady se z toho snažili nějak asi dostat. Dekontaminovat to všechno. Tady něco bylo, už to tady není. Tady ty tuny metvol, tyhle, to je drsný. Ty už jsou asi hodně sesklí, že z nich ani nic nestříká. No a my se dostaneme pryč. Z metra. Ale jo, ta atmosféra se mi začíná líbit, prostě je to takový tísnivý, je to takový, má to takový survival nádech, prostě něco jak DayZ-ko, tak je to dost podobný v některých aspektech. Na druhou stranu, ty vole, co se to děje? Pokud tady střílíš, kámo. To je můj loot! Jo, sebral jsem to. Mám konečně nějaký loot, který vám budu moc ukázat. Ty krávo, schovej se! Ten borec tam chcípl, nechcete říct. Vidíte, tady ty osmičkový nepřátelé jsou podstatně nebezpečnější než ti klasičtí. A já teda doufám, že jsem něco sebral. Aspoň. Tak se na to mrknem. Jo, něco mám. Sebral jsem. Modern činos. Super, tak se pokusíme, teda ještě vám ukážu Extraction Zone. Takže to se k nějaké nejbližší dostanem, třeba sem. Jo, tam kam stejně teď přijíždí Extraction, takže jdem na to. Za tu půl minutu už to nestihnu, i když to je myslím v tom vrchním patře, takže tam já nestihnu vyběhnout za takovou chvilku. Tady je lidí, ty vole. Jo. Hey man. Jdem na to. Už to násteřím, ty vole, jestli tady bude někde žebřík, tak to možná stihnu. Už je tam ten vrták. Zaber! Šplhej rychlej, ty vole, jde ti tady vo Extraction! Kam mám to přiletět? Tam, odhaj to už je tam. Dělej, sprintuj! Mně to tam nejde dát, on už je to plný. No a jdu, tam si můžu dát Extraction jenom 4 lidi, takže... Do hajzlu. Pojďte ještě jednou. Oh! Can you hear me? Hey, I can. Tak pojďte.
Já si počkám přímo tady a než mě to poberete. Man, how to call extract? Use F. How to call extract? Extraction. Use F, mate. I don't know if you can hear me. No, ještě zkusím se podívat, jestli tady nejde psat ani aspoň nějak ručně. Očkem, dobře. Já to zkusím přepnout zpátky na to C-čko, jestli náhodou to, jestli to není tou myší, že mi to třeba nefunguje. Jsi to nastavil na jedno z myšových tlačítek. Let's kill somebody. Can you hear me? Yes. Oh, finally. You can use F to call extraction. Same press reference. Tak dělej, 5 vteřin, pojď. Teď se sem seběhnou všichni hráči, to uvidíte, jak najednou tady začne swarming of people úplně tady lítat. Tak pojď. Dělej. Jo, budu mít své první kalhoty! Bomba. Dobrý. Ok, let's go, buddy. 15 seconds. Super, takže... What can you do in the dark zone? Again, I can't hear you. What do you mean? Oh shit. Alert. A member of your team has disavowed division affiliation. Your team will be marked rogue. Tak jsem mrtvej, vole. Hm. Ten blbec zastřelil nějakýho hráče prostě, takže. Why are you shooting me, idiot? They were shooting you because you killed somebody or you shot another player. Takže tak no. Alert, an agent is leaving the team. Takže to se moc nepovedlo. Ale já si myslím, že tady to druhý představení Dark Zony, kde už jsem vám trošku vysvětlil, o co jde, už vám asi dalo něco víc, takže to je ode mě pro dnešek všechno a uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže zatím čau.